Moši, moši, mina, máme tady hru Bridge Birdso, opět videjko z ní a dneska to bude videjko na Summons Ticket, pětkový Summons Ticket, nebo pokud jste se do hry připojovali každý den, tak za každého logu samozřejmě je většině herní, co můžete dostat, Bridge to samozřejmě taky, všichni to víme, takže nevím, proč to vůbec říkám. A dneska, pokud jste se pravidelně každý den přihlašovali, jste mohli získat pětkový Summons Ticket. Já jsem se přihlašoval, já to dodržuju, snažím se dodržovat, takže jsem ho dostal. No a dneska, a proto jsem je zde a i zde video z toho, co dostanu. Jsem zvědavý, co dostanu, nevím, jestli tam je nějaký výběr, já myslím, že tam jsou všelijaké možné pětky. Nebudu to obkecávat, jdu na to, nevím, co bych tady tomu říkal, chci to jenom dělat na ten tiket. Tak. Halibel, kterou mám? Mám pocit, že už jednou jsem použil tiket, nějaký si, pětkový, buď jsem to kupoval, nebo tož byl zdarma, nebo z něčeho, a teď nevím, nebo jestli byl samec a dostal jsem jí. Pokud se nepletu, tu mám. Ano, je to Halibel, který mám. OK. Halibel, který mám, takže nic nového jsem nedostal. Ale aspoň teďka zdarma, když už ji mám. Ještě mám vlastně jeden účet na japonském serveru. Uvidíme, jestli to dám do jednoho videa nebo zvlášť. Asi to dám zvlášť, to bude krátce renderovaný a rychle. Takže to dám zvlášť, takže se máte ještě těšit na druhé video jako Bleach, ale na podstatě se co dostanu. Já už to nebudu nějak zdržovat, budu rád za každý like a určitě mi napište, co jste vy dostali z tohoto tiketu, jestli jste dostali nějakou pětku, kterou jste chtěli, anebo kterou jste ani nečekali. A to by bylo vše, já se s váma loučím a u dalších videí čau.